Takže dobrý den, ahoj. Já tady něco uklidím dneska. Tady máme nějaký další bordely. A jaký je hnus tady. Stavím to. Ještě tady plechovka. Kam půjdeme? Dneska je kolikátýho? Dneska máme 2. února. Měl by být den mokřadů, Mezinárodní den mokřadů. Tak jsem se tady chtěl podívat na jeden mokřad tady v parku Invalidovna. Zrovna si tam někdo bahní, čachtá. Tady vyhodíme jenom tohleto ještě. Nějaký kamítka. A jinak tady vypadá, že tady je docela uklizeno. Tady je nějaká sušenka od Manera. Elegantská. No, jak se tomu moc nedaří. Tady ty chňapačce. Tady je oblečená paní s babujičkou a šálou, aby jí nebyla zima. Takže to je docela fajn. A tady je ten mokřad. Už na tady počkám, až si tam dobáhněj. Aby to nevypadalo, že se chci báhnit taky. Ještě to tady projdeme. Tady je taky nějaký bordel za plotem, ale tady uklidíme tohle. Tady je bordel teda pěkný. Tak to tam dáme rovnou do koše. A musíme šlapneme a dáme to do koše. No, tady ten bordel hold ještě potom bude chtít trošku víc do hloubky vzít někdy. Dneska tady uklidím asi jenom ty velké věci, na které najdu. Tady nějaký skurvený hnusný sedačky od nějakých kuřáků. Tady je taky pěkný bordel. Fotíme to tady kvůli perice. A
Tohle asi oříšky vyrobaštil. Technitka. Sice fajn, že to sem někdo dává, ale pak to taky si ještě musíte vyhodit, když to je vyžraný bonbon. A dřeva. Tady nějaký listí, to je asi pěkný. Jinak je tady dneska klid. Tady ještě nějaký bordel. Nějaká bonbonek. Takže se ještě asi pravím najít do druhé části. Jestli tady taky není nějaký bordel. Tohle je park na Invalidovně. A je tady Invalidovna. Rovno se tady něco natáčí. Občas tady něco natáčej. Tady je u koše se nějaký hnus. Stačí málo a mohlo to být v koši. Tady vodka. Tady nějaký Sayride. Spousty malého Sayrideu. Tady je pitíčko. Pejsek tady se mu líbí v parku. Tady vždycky rozbije ta moje pistole, protože teda pistole, chňapátko. Teď jsem to zkrátil na polovinu proti té běžné velikosti. Legli to tak. Zvládne to Weigly. Jak je to na prd. A někdy je to lepší brát to rukama. Takže tady koukneme nějaký další bordel. Kurva jsem tak. Tady nějaká sušenka. Tady zase ještě bordel. To kvůli té perice. To trvá dlouho docela, než to člověk nafotí všechno. Ale je toho dost. Weigly papír. Park je tady hezký dost, se mi tady líbí. I se tady pravidelně asi uklízí, že to tady není moc nějak hrozný. Samozřejmě tady občas něco se najde. Ale žádný extra humus to není. A zkusíme projít, kam se dostaneme. Ještě víčko. Už to nestíhám počítat, ale si to pak sečtu na celou tašku. Tady jsem teda nějak omylem přes trávník, jsem nechtěl. Dáme něco, vidím, když tam dojdu se podívat. Nějaký
dajťáček a nechce se mu. Sakra. A tady rukou. Špinavou uši mám. Nějaký sopl. A tady to papírový kus papíru. Tady asi na chvíli sednu a ještě se teda tady vydám sem na milu. Mám něco v botě, že si musím přezvat botu. Nějaký sopl. Spousty ještě vadilů, to se to chce nějakou rukavici pak. Tady zapalovač. Tady filmaři. Tady dost filmařů. Tamhle jsou taky lidi. Mě nebudu travovat. Ale bordel tam mají. Tak jim to asi vyhodím. Nějaký soplej, ty se snad rozložejí za pár desítek let proti jiným plastovým bordelům. Tak to tam nechám. Podíváme se tady na... O, tady nějaký papír vemu, dáme ho do koše aspoň. Tady je docela uklízeno, no, takže je docela fajn. Tady se podíváme na Petruse Štrozio. To je srandista. Tady je improvizovaný krmítko. To asi není bordel. Ale tak vypadalo to jako bordel. No, tady je hezký klid. Máme hodin dneska, 5 hodin. Takže tady ještě obejdu a vrátím se asi k tomu takzvanému jezírku. Tady ještě nějaký bordel, bistro. Vyhodíme a necháme si dát odznáček za Mezinárodní den mokřadů 2.2.2005. Tady projíždí tramvaj a vám k tomu řeknu, co vidím. Tady to zkrátíme, aby jsme nenatáčeli moc lidí. Přijde mi, že tamhle u toho stromu je nějaký bordel. Tam asi přijdeme, tady nějaký běžci tady pokoušejí se posrat, to se nechce úplně klíze. Ale tak asi ty spotky hnusný posraný tam dáme, no. To je nechutný, doufám, že
si nezasedu tady tu tašku aspoň. Sracák tam nebudu vyhazovat. Ale mohl to někdo, když se posral, dát to aspoň do toho, do koše. Chybělo málo. Je to sice nepříjemný, ale mohl to uklidit, no. Tady nějaký papír, jízdenka asi. A tak no. Že teda najdu posraný trenýrky, to mě upřímně nenapadlo. To jsem nechtěl ani najít. Jakože jsem nechtěl najít skoro nic, ale podělaný trenýrky jsem dlouho nenašel. To je docela hnusný. A no, jsem si myslel, že toho tolik tady nebude. Minule tady bylo pár obalů. A dneska už jsem si teda radši vzal igelitovou tašku růžovou. A mi jdou uklízeči, nějaký kolegové. Ač ty asi nevyhazujou, ale věci z země, ty to hážou jenom z kontejnerů. Ale samozřejmě tady klid probíhá. Ale teda ještě tady nějaké věci. Tady nějaký papíry. Bych jim to tam dát, to by asi měli radost. Tady kolegové. Něco tady berou, takže je dobrý. Tady ještě taky pitíčko. Takže já si tady ještě sednu a srovnám si tu botu, protože to začíná vadit. Tak zase vyrážíme, ty někdy zašly nějak trochu páchnout, takže musím rychle někde dát do kontejneru. Ještě jsem chtěl zkontrolovat tu vodu, protože tam něco bylo. Už tam nikdo není, takže se to snad podaří vytáhnout. A asi půjdu domů, protože už je tady celkem klizeno. Takže moje vycházka dneska skončí. Ještě se tady podíváme. No, to bude chtít ale nějaký hák. Ještě tam nedošáhnu. To asi nechám teda ještě na příště. Mičudu by asi nějakým hákem šlo vyndat, ale teď žádný nemám. Se sem ještě budu muset vrátit. Takže dneska se do toho pouštět nebudu a mám tady nějaký rest. Vyndavací, klízecí. Těch košů je hrozný bordel teda.
Tamhle to často plný. Ještě jednou tady se podíváme na paní s šálou. Ať to hezky vidět. Děláme asi snímek do Pirika a ještě nějaký bordel. Dáme koše rovnou. Děláme výstupní sondu tamhle v koše. Nebo tady. Tak, asi tady už. Kolik to může být věcí dneska? Dvacet, 30. Každopádně ještě vajgal teda. A asi jdu domů. Nebo někam se ještě podívat po cestě, možná něco ještě najdeme. Ale něco ještě? Tak. Ještě nějaký galičáček. Hold. Ještě dojdu tady do prvního koše. To nemusím nosit zase někam do koše. Dalšího. Tady někde jsem začínal. Koukám, že tady zůstala ještě plechovka. Děláme Piriku. Tady nějaký ještě taky plasty. A to bude asi všechno, no, tak jo. Takže procházka tady na 6 a je to ještě nějaký vánoční srandy. Úplně nejde vzít než rukou. Taký běžec s pejstkem. A invalidovna. A rádio Impuls. Mám pocit.